Tomáši, proč jsme se tady sešli dneska? Dneska jsme se sešli, protože... No, a má to za sebou. Já ještě ne, za chvilku to přijde. Já měl vždycky studený pivo, aby ho žena moc neslobila. Aby ho občas na to pivo taky pustila, že jo? Samotnou. Aspoň jednou do měsíce. A na fotbal. Na finále aspoň. Na finále. Tak jo. To si myslím, že je důležitý. Asi tak. Martino, já ti přeju taky, ať jsi s Tomášem hrozně spokojená. A musíš být ta ruka, která prostě bude vládnout, aniž by to Tomáš věděl samozřejmě, že jo? Takže ať jste spolu navždy šťastný. The heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck. And you're not... Táži se vás, pane ženichu. Tomáš je hlava. Zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou slečnou nevěstou Martinou Pivoňkovou. Ano. Táže se vás, slečna nevěsta Martina Pivoňková. Zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem ženichem Tomášem Hlavou. Ano. Používám práva daného mi ústavou a z moci své funkce prohlašuji vaše manželství za právoplatné manželství. Vyměňte si prosím vzájemně snubní prsteny jakožto symbol uzavřeného manželství. Prosím, první manželský polovat. Všechny krize, co přijdou, a ty přijdou,
ustáli a přežili bez větších šrámů na duši. Ať si to hodně dlouho vydrží, ať se mají rádi a ať nám rádi přijdou i s budoucím domůžem. Dobře, ty.